Tak jo, jdem hrát. Jo, jo, jdem to zkusit, jak se k tomu dostanem, ty jo. Já už jsem se jako dostal do toho režimu, že si s tou jako můžu povídat, i když budem hrát, ale já budu potřebovat asi jo. Nějaký... Můžem si klidně povídat, já ještě tady provozu otázky od diváků, vidím, že jich je docela hodně, takže témat bude spousta. Okej, okej, no, tady máme zakotvenou loď a máme za úkol najít poklad. Jako správní piráti půjdeme na nějaký ostrov. A půjdeme hledat poklad. A tady tahle hra je hodně o komunikaci, je to hodně sociální hra, takže během toho plavení si klidně můžeme povídat. Tady když skočíš, tak... Asi nespadneš do vody, ty jo, jdu hledat. Dobrý. U toho má by měl být žebřík někde. Tady máme dobrou otázku. Pane Bartoši, jaký hrajete nejraději magicovej balíček? A jestli jste myslel lepší časy ve Vršovicích, tak se tam nějaký pátek můžeme potkat a zahrát si. Zlý časy jsou stále ještě zavřený v interiéru. Mm-hmm. Dost často bývá přetlak, takže hrajeme na více stolech. A my hrajeme hlavně draft, který spočívá v tom, že si tam teprve rozbalíš na místě ty takzvaný boostry. Jo, ptal se si ho na ten jaký ty balíčku, takže to se vymýšlí vlastně na místě, ty si vždycky jmeš jednu kartu a pošleš to po směru hodinových ručiček a mám, tam je ještě problém, když buď to má různý jako typy turnajů ten Magic, jo. Mm-hmm. A podle toho, jaký karty v nich můžeš používat, a samozřejmě, protože to je taky obrovský jako business, tak ty edice vycházejí 4x do roka a ty věci, co můžeš hrát třeba na tom turnaji typu 2, jsou jenom ty poslední edice nějaký určitý počet dozadu. Takže vlastně, když chceš hrát tenhle ten jeden z těch typů turnajů, kde máš ten balíček už jako postavený, tak on se ti vlastně jako časem ho musíš obměňovat, protože ti karty neplatí. Pak samozřejmě můžeš hrát formáty. Hele, a jinak mám teda čistý bílej balíček postavený historicky, kde mám různý anděly, který už se samozřejmě nemůžou hrát, protože ty karty už jako jsou z edic, který na ten dvojkovej turnaj nesedějí a na ty moderny a na ty všechny unlimited edice. Myslíš, že to je ten ostrov? Jo, našel jsem ho, no. Našel jsem ho, tam je za kup. Ho propouz a já nemusím nic, jako jedem, jo? Nemusíš nic, ty povídej o magicích. A pak mám zahazovací vampírský, který už je taky strašně starý, kde hraješ na discard karty, jo, ten magicy, že jo, tam, no, co to lidi neznají, tam máš určitý plachty, asi musím zkasat, jo, že? Jo. Počkej, má to nějakou tady se natáčejí ty plachty a já musím sundat, jo. Natáhnu sem plachty a jedem. Nejedem. Kotvu ještě musíme natáhnout. A kotva bývá vepředu? Kotva... Nevím, ne. Vidíš, že ta jako asociace s těma námořníma pirátama úplně jako nefunguje. Tady na to páka vyloženě. Už to tam, můžeš mi pomoct, když tak. To je ze slavného Barbar Conan, tyjo. Jo. Tak já tě tady budu pozorovat, jak se dřeš. Jo, vem si bič a zešlehej mě, no. Jo, už se to točí, krása. A to nepoložil. Jo, takže ty magicy, ne, tam máš jako 5 barev a artefakty a vlastně pomocí těch zemí vykouzluješ různý kouzlá bytosti. Tak je to dobrý, no, hraju to s Ferenčíkem ještě, akorát teda v momentě, kdy na tom stole jako je moc těch věcí, tak mám tendence jít do jako masivního útoku všim, ne, protože jsem línej počítat, jako jak to v tom součtu vyjde, když se ty bytosti pobijou. Ale je to zábava, no, prostě s kámošema na pár hodin vypneš nad magicama, no. Vždycky, co to... Oni vždycky udělají vtipnej reklamní obrázek. Já nevím, jestli furt to tam máš ten... to sdílení obrazovky na tom Watch Together. A jo, už to vidím. Jo, to je ta slavná, jak kdo to fotil, jaký fotograf, tak to fotila Amálka, z toho jsou třeba fotky, jak moje žena dělá pukadle. Ale jako byla to přísná výstava, no, jako... byla to hodně přísná výstava. Jsem se dozvěděl takových věcí o té symbolice, zejména ze Sputniku. Ale to je superový, ne, na Aeronetu to vyšlo. To je superový článek, to jako doporučuju zagooglit. Jako co tam je tyhle za věci, ne? Jsem byl s Honzou Vrobelem v Lokti, ne? Je úplně superový muzeum, když to někoho zajímá. Komerční, má to týpek, co má v Karlových Varech voskový figurny z Anglie, nějaký jako fakt vyřazený z Tiso. Tak tam je Muzeum tajných nauk, v tom malém Lokti, takový malý průmlov. A to je tam prostě jako zednářská místnost a rozenkruciální, různý prostě relikvie.
tak mě taky napadlo se tam vyfotit ještě s kámošem Honzou Vrobelem, tak to je další slavná fotka na tajné zednářské seanci. Ale doporučuju, jo, a dokonce se dá v tom bydlet, v tom muzeum tajných nauk, tak normálně si tam přes booking jako dá, že chceš spát v té místnosti a na tebou stojí ty zednářský mistři, ty figuríny, fakt je to hustý. Hele, Ostrov, jsi měl říct, že mám brzdit tu plaku, ne? já jsem se zaposlouchal. Ale dobrý. Možná nám jen trošku teče do lodi, no, to je jako, zase mi třeba máme. Jsi se pustil do lukotvu, nebo ona se spustila sama? Já jsem ji spustil. A kde jsi sebral to dřevo na ty opravy? To je v podpalubí barel a v tom je dřevo. A ty už to tučeš, tak. Ale koukám. I trošku jo, ale vidíš, já můžu vzít takhle kbelík a takhle to nabrát. A zase voda není, takže pohoda. Počkej, co to slyším? Tady je nějaká bomba, ne? Use water barrel. Tady jsou kostlivci hlavně. Tady teď jsem se dostal do inventory, jo, nebo co? No. A jestli budeš hodně šikovnej, tak tam najdeš harmoniku. Hele, ne, mám ale saber. Kde máš ty kostlivce? Pusmi na ně. Trošku si ten Unreal Engine musíme užít. Ty hraješ, díky. Jo. A zvyšuje to morálku mužstva, nebo ten tak je? No určitě to nějaký psychologický efekt má. No, já co se kej toho kostlivce? Čím ho rubu? No to já nevím, ty to máš na ovladači. Asi bych ti měl pomoct. Ne, dobrý, ale první tango down, druhej, pohoda. Pěkně, tady máš další, jo? Ty ho šutíš, jo? Jo, máš bambitku. Je vyplay friendly fire? Ty jo, to nevím, ale můžeš to nám vyzkoušet klidně. Já to zkusím, ne, dobře, nic. Počkej, tohle je naše první truhla asi. Tak to, mám to, no, tak to, tak jdem vodě. No, tak já ji vezmu. Počkej, je to fakt ona. Já mám pocit, že to je ještě nějaká, hele. Tak já jdu donést na tu loď a myslím, že tam je ještě jedna zakopaná. Hele, ty nemáš nějakou pochodeň, ty jako ní, já už moc nevidím. Bez ale, tak. Lucerna tady bude nějaká. Sudy rumu. Našel jsem banána prkno, ohon vždycky dobrý. Ježiš, pane bože, to je kostlivec s barelem nebo co? Co chceš? Bacha, tady je výbušnej kostlivec. Já nemám nabito. Já nemám náboje. Ale já nevím, kde seš, ty jo. Mě tady honí. Mě tady honí, budeš muset... Teda, kde mám saber? No to nevím, jestli je situace pro saber, když ho sekne, tak vyboukneš. To já mám taky. Tak já mám hlavně tyjo, nějaký plywood tady, to není dobrý. Ale tady je nějaká rychlá rotace, možná jsme skoro měli... Já ani přeci nepůjdu lopatou, ty vědrem. Dobrý, mám vědro mi je hovno. A myslíš, že můžou na hloubku? Neutečevím? Nemůžou. Tak vykoumej, jak získat... Ale jak přepínáš na nějaký weapon, tyjo? Sakra, equipment... Já to dělám všechno na klávesnici, takže nevím, jak ti poradit. Jo, bacha, on má bar, on vyboukne. Já mám spoustu super věcí a nevidím saber, tyjo. Hele, je to celý na tobě, můžu ho vzít vědrem. Jo, dobrý, on už vybouchl. Můžu na ně a ty hoříš, ale tyjo, kámo. Ježišmarja! Yeah. Dobrý. Já mám asi jeden OHP teďka, no. Hej, OK, tak máš udici a já mám prkno, jo, to není úplně... Jo, tady je jídlo v barelu, dobrý. Tady jsem, je barel jídlo. A ty myslíš, že tady ještě teda jeden chest někde zakopaný? Jo, podle té mapy... Počkej, já nevím, jestli ti můžu ukázat. Dívej, vidíš tu mapu? No. Já vidím zase kostlivce. A zase nemám náboje. A ty kde se berou? Jsi dead? Sorry. Já jsem myslel, že mě to nezabije, zase můžeš tě zvednout. No, snažím se. Ale to je no, strašně, to mě baví na tom novém Wolfu, jo? Nebo na tom Wolfensteinu. Můžu vzít tu lopatu aspoň, ne? Kopu já mám tam spadnout. Ne, ale lopata se hodí, protože tady no. Na tomhle místě by měl být ten poklad. Doklad, jo, tak hele, ho vykopej. Na tom, tam kde stojíš ty? Jo. Hele, na tom budu... Wolfensteinu, tam jsou ty dvě ségry, že jo? Ježišmarja. Co jste chci? Máš pušku? Nemám pušku, ale ten meč stačí.
Dobrý. Já ho nemůžu vzít lopatou, jo, co? To je bída. A tady jak jsem... Hele, já už taky tyho nemám moc energie. Tady jsem kopal, já jsem... ale to bylo mě... Já tady, já už to vidím, ty hele, masivně kostlivec. Ty, já jsem dead. Jo, hele, tak úplně stejně jako tady, se ty dvě ségry, oni mají sdílený životy, jo. Aha. A když jedna jako padne, tak zavolá, tak ty můžeš přiběhnout a jako dát jí tač a oživíš jí. Akorát no. většinou ten tvůj co-player jako vleze do nějaký úplně nesmyslný situace crossfireů, prostě, kde zemře prostě v momentě, kdy ty tam běhneš, tak jdeš úplně do té stejné situace, ne? Takže dostat se z nějaký šlamastiky, dělej, pojď mě oživit, oživíš, ty jo, v ten moment ty padneš, tak je to hodně podobný. A my jsme na lodi duchu teďka, jo? Jo, tady máme projít s těma dveřma, co jsou tady dole. Někdo se tady ptá, jak reagovali tvoji osvícení rodiče na to, že jsi nechal udělat dready? Jo, nebylo to úplně dobrý. Občas se doma zapomenu a rodiče zjistí, že mám nějaký tetování, o kterém nevěděli ještě. Aha. Ale asi dobrý, no. Tak, už je to tak dávno, že si vlastně ani nepamatuju. Ale jako s účesem jsem měl zajímavý věci, ne? Třeba jsem byl mladý a neměl jsem, a tak jsem třeba přišel domů s čírem. A teď jak ta zásadovost ještě v tom mladém věku jako není dvakrát to, jo, tak jsem chtěl na festák, neměl jsem peníze a mamka přišla, když se necháš ostříhat, tak ti dám 5 kilo, ty jo, a už jsem měl ješkat, jo, mohl jsem jít na malou skálu na festák. Ale dobrý, jdu pokračovat vykopávání pokladu tam, kde jsme předtím umřeli. Aha. Se trochu nepovedlo. Ale koukám se tady na něco, ale jo, hele, ty jo. Ty máš taky lopatu. Jo, jo. No tak tu druhou můžeš vzít ty a teď můžeme mít... Asi bych to jel střelit, ty jo. Je tady... Jsou tady ještě dvě mapy, kde něco je, ale už teďka my si můžeme zase zpátky do přístavu a ty poklady tam střelit. Tahle hra je hodně o tom, že ty nabereš někde poklady a pak ostatní hráči chcou ty poklady lehce získat tím, že prostě ti tu loď potopí. No. OK, a ten čest dáváš jako do podpalubí, nebo kam stál potom? No, do podpalubí, aby to bylo trochu chráněný, protože pak může přijít člověk a prostě ti to sebrat. Či vypustím Ačkem, jo. Dobrý, jo, to, a teď konec. No to slyšel dřív jak já. Už mám sejbě. Okay. Dobrý, takže jdeme couvat. jdeme couvat zpátky do přístavu, anebo může mít ještě pro nějaký další poklad, ale já bych moc asi neriskoval. No, ale jdem to střelit a achievement bude danej, takže co, enkl tahám. Jo, přesně tak. Tak co tam máme ještě za otázky, ať ještě něco odbydem. Jo, já bych se zeptat, zda pan Bartoš viděl tvůj pirátský, ježišmarja, to ne, to pošli. No prakticky jsem si vzal kalhotky přítelky a dal jsem si je na hlavu, jak byly černý a byly takový v tom trouhelníkovém tvaru, tak to vypadalo jak kapitánská čepice, no, pirátská. Dělal nějaký lákátko, nějaký prevko na dnešek, jo, jsem měl. Ne, to jsem jenom měl období, kdy jsem byl takovej trhlej, no, něco jako fety pilou, no, by se ti asi líbilo. Hele, tak asi internet má paměť, ne, to se asi dá dohledat, jo. Jinak, jak se ti líbí hra zatím, Ivane? Hele, je to na pohodičku, umřeli jsme, ale respawnili jsme se skrze toho, tak asi dobrý, no, asi to začne být jakoby zábavný, když je tam víc těch lodí a ty lidi prostě se jdou po kuku, ne? No, jasný, no, oni tam přidali i mod přímo na to zaměřené, že to jsou jenom lodě a lidi, kteří na nich bojují mezi sebou. Ale směr dobrý, ale jestli tamhle to před náma není cíl, tak za chvilku bych řešil buď to lehký pravíčko, tyjo, a už skoro pouze a výhradně rychle pravíčko. Já si myslím, že to je hodně esteticky řešená základna, takže jdeme dobře. Je to základna, jo, jedeme dobře, ne? Jo, jedeme dobře, no. Budeme řešit brzdu, nebo tam zase vletíš. Někde už ten obrázek udělal, jestli máš to sdílení obrazovky.
Ano, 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 je to v skutku téměř pirátské. Máš jiný sluchátka, ale. Ty jsi měl docela dlouho. Ale jsem to minulý, ne? Toč pravou. Jo, to máš pravdu, no. Pozor, takže musí obětej to skalisko, takže... No, to máš pravdu, to jsme minuli. Já tady ale udělám... Já stáhnu tu velkou plachtu asi. A ty toč pravou. Hej, uděláme U-turn. Já jsem spadnul. Ty máš taky jiný sluchátka, ne? Já jsem si vzal tady svoje, akorát jsem měl krátký kabel, tak jsem si půjčil tady ty a ještě mám strašně trendy, tyjo, takže kdyby to bylo jako na počet vyměnění sluchátek. Ale teď teda nestahuju plachtu. Ještě mám tady ty, jo, jako. Jsou skvělý, jo. Za výrobu Bambilion Memu, že jsem měl tyhle sluchátka, takže vracím se tady k těmhle těm, jo. Ujde pan Bartoš na křes novýho alba od Dollara Prince. Dollar Prince je slavný rapper, který tvoří písničky, které jsou velmi agresivně zaměřené proti Tomoyo Okamura z SPD. Aha. A poslouchali jsme nějak jednou mě v kanclu nebo snad cestou ze slyšení Dollar Prince a ocenil to mimo jiný potom na svém Instagramu. Aha. A udělal jsem si skrz to spoustu mladých přátel. Protože tyjo, někde v následujících 14 dnech jsem byl třeba na hlaváku zastavený nějakýma mladýma pánama, dobře jsme zase krešli. To jsem nevybral, no. To je v pohodě, ber truhly a jdeme prodat. A říkali, jako pane předsedo, až budeme moc volit, tak budeme volit jedině vás, ale teče tam voda. Jo, já to zadělám. Já to radši zadělám, ať se to nepotopí. Jo, a říkali mi, až budeme moc volit, tak vás budeme volit. A já říkám, ty je proč? Protože posloucháte Dollar Prince. A za jak dlouho by mohli volit? Já nevím, jak těžko se to... Tyjo, když mě tady píšou lidi, pane Bartoš, tyjo, já už nemám moc ten vodat, tyjo, kdo je to, jo? Se furt člověk říká, jak jsem pln cidla mladý a ty už mě 41, těžko, jestli nevím, jestli ty kluci tak nemohli volit, 15, 16 si mohlo být, ještě s nějakou mladou paní tam byli a ty posloucháte Dollar Prince a říkám. Poslechnu si, na co jsem upozorněn. Tady vem tu druhou tu. Ale jsem vzal ten jeden chest, já vemu ten druhý chest. A to je aimou chest, to nechci. Podle mě jdem ke dnu. Já jsem možná měl spustit tu kotvu. Myslíš, že utonem, když skočíme s chestem do vody? Já si myslím, že ne, já myslím, že to zvládnem. Dobrý, tak já jdu plavat s tou truhlou, jo? Jo, dobrý, ty já jdu trošičku ke dnu, on je to trochu těžký. Tak to doběhni to, že já už jsem za tebou. Já ani nevím, jestli tady je nějaký dýchání. Nemám nikde jako nějaký bar. Ale plavu za tebou a tamhle už je písečná pláž, to je pohoda, jazz. Jo, tak. To dáváme, dobrý. Ale odbavíme ještě nějaký teda otázky. A já bych teda možná už se do dalšího questu nepouštěl, no, protože přece jenom jsem opět dneska ráno vyrazil z domova v brzkých hodinách. A jak jsme na tom s časem, kolik je? Už jdem 2 hodiny, ne? No, jako už 2,5, no. No ty jo, no, to... Už 2,5, takže jako všechno máme odfajfkovaný nad rámec, jsem velice rád, že jsme všechno stihli a dokázali. A jsme dali ty truhličky, což jako jsem ani nečekal, takže paráda. Dej tomu týpkoj. Jo, tomuhle myslím. Co se otázek týče, tak ta je až moc složitá, jinak tam byly sami otázky ohledně covidu a migrantů. Jdu na očkování. Příští pátek. Už, no, už je 40 plus. Už zjistil, že mu čísla nerostou mezi lidma, kteří to nejvíc potřebujou, tak to furt otvírá ty mladší kohorty. Tak jdu k Hřibákovi nahoru na Nuselák do toho pražského, jsem si tam zažádal, tak jsem zvědavej, to snad to bude všechno v pohodě. Tak ještě něco, co ti přijde zábavný, hoďme na konec a já vyrazím domů za rodinou. Někdo se ptá na svůj oblíbený drink. No, piju kolu, že jo, kola, pizza, standardní, defaultní IT. A jestli někdy vzniknou skutečně jako IT odbory, nějaký trošku geekovský, tak to musí být zásadní jako požadavek kola, pizza po dobu výkonu práce neomezeně k dispozici. Nebo něco takovýho. Jako lem tam tu kolu furt, no, s tím cukrem, jako je to tak, jo.
Mám rád nealkoholický piva, některý, akorát v Čechách to ještě není fenomén, jo. Takovej, že by si smak vybral a ty ono, tak na těch birelech to většinou stojíš v té hospodě. Protože do hospody chodím rád, když se může, nehledě na to, že se v ní nekouří a že teda nepiju. A to jo, zrovna v tom zlý čas je zároveň pivotéka, kde teda točí na pípě super speciály alkoholický, ale občas tam mají nějaký jako nealkoholický IPy a nějaký takovýhle podivnosti. Tak to no, tak mám rád jako tu chmelovou chuť. Tak super, tak jsme skončili na pozitivnější notě. Ivane, já ti děkuju moc, že jsi přišel a děkuji, že jste to prodloužili. Předpokládám, že to nebylo nakonec zas tak hrozný. Hele, tak to jo, díky a všem good luck a to jo, ať se daří, no ať to léto je to jo, lepší než to minulý léto a nadechneme se trošku, no. To je asi moje jako největší výš, nehledě na to, jaká je politika, ale je to dlouhý a je to bolestný, no.